Čau, to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu ze hry World of Tanks. Tady ty dva díly od toho minulého a tenhle ten nahráváme hnedka po sobě, takže ani jsme vůbec nehráli za kamerou, neměli jsme čas, je to asi teďka 10 vteřin, co jsem vypnul nahrávání toho předchozího. A můžeme jít asi na to, je, do další bitky. No. Co jsi říkal? Dneska si to expím to ojičko a jestli ho koupím asi. Jo. Je. Tak ještě na to potřebuji nechtějí 14 000 koní, vědět už tam mám? 400 na tom, no to je jedno. No nic taky, čili já si pouštím stopky, dneska máme furt neděli 22. listopadu, teďka je 3:45 odpoledne. Tak, stopky běží. A za kdy to můžeš spustit? Ještě 4 000. To máš za chvilku. A teďka se asi chvilku počkáme. Ano. Jo, 4 těžký tanky a oni jenom 2. A Himmelsdorf a stretnutí, jdeme do uličky, na kopec se nebudem. OK. Jej, jednička, vidíš tu? To je jedničku dole, v našem týmu. Ježíš, proč ho urobil? Jo. Ale je ještě s tím, s tou typ 95, co nechtěl bych. No veď, ale tato jednotka by tu vůbec nemusela být. Přesně. Nemá šanci prostředit podle mě nic tady odsaď. Z těch tanků. To nemá. Mám to Mardera. Myslíš? Mardera jedině. A M8A1. Protokové Nanter. To chycha. Ta chrypka. A pojď se na ty jejich niky. Ten s tou typ 95 se jmenuje Red Hogolio a tam ten s tou té jedničkou Red Hogolio 2. Dobrý, no, bratia. Přesně. Tak, takže do uličky. Máme dobrý spawn, takže... Teplý bratě. A kde pak se spawnou na kopci. Typ 95 a to tam je to druhý. Ne, přečtu. A tam máme té 28, že já si přebiju na H.A.čko. To je 28, můj oblíbený tank, obohradniči, oblíbený pancír. Jo. Tak já si přebiju na H.A.čko a za kýry jdeme na to. Já se netrafil ani. Možná to nějaký začátečník. Bacha, připravit, zamířit, pau. Zásah. Připravit, zamířit, pau. Cože? Bacha. Valentín. Svině. Aha, mě něco střílela. Zámať. Jakoby Nantr tam je. Bacha, tak je tam ty. Jsou tam vzadu. No, on mal dvakrát střílel zbytočně. Je pryč. Jo, ale jsi skoro smrtný. A tam ty mě tam celkem hadí. Chci se nechat ty teda strafit párkrát. Pojď. Já zkusím přejet k tobě, čekaj. Snad mě nezabil. No, už po mě střílet, jo. Hej, my to docela projíždíme, co? 1-7. A dobře, aspoň jsem mu dal zásah. Zkusím to je dobré 28. On mě zabije. Pak já jedu. Valentín, hop. Nic. Tyhle, ty už jsi pak mrtvej. Já už jsem no, taky mrtvej. Vystravil. Já jsem mrtvej hnedka za tebou. Odkud no, jsem vystravil a nic. Já jsem odstřeloval ze zhora, Valentín. Já jsem střelil v tady v té meseře. Tak já dám zpět do garáže. Tady to jsme prohráli 2-10. A chvilku ta bitka skončí. Co teďka chci? Tady to. Já to chci. Detaily. Co pak mě povíš, jak maximálně rychlo 40 km? Ukaž to tady z toho mám. Mám rád, Jiko. Taky jen? Pojď. No. Vy si klikneš ještě na to ojičko. Máš? V tom výzkumu. Co? No tak čo? No a čo? Tak jaký dělo tam z těch? Asi to 12 cm, ne? Nebo jaký?
Mám to desítkový. Já si tam budem dát. Co? Zase nevím, který z tom. A se pám na charakteristiky. Charakteristiky? Charakteristiky? Dávat 10 cm, si tam budem dávat. Jo. A potom to OIčko bez experimentálu. Dobrý, co? Tak co se mám dát teďka ale za tank? Na to ojičko šestkové si budem dávat to 10, to 10 cm. Bo si pozri tu priebojenosť, 175, damage 300. Počkej. Tam to je hufnica, a iba 121 penetrácia, asi 700 damage. Budeš dávať tak za... Bude prebíjať dvakrát dlhšie. Ja. No, dvakrát dlhšie. 60. Ja, 130. Mhm, tak ja si... A oj, exp. To tiež. Prove. Jo. Jo. A tam potom ten druhý prišli? Motor taky. Ten má 1200 a ten první má 1100 a že tam ten druhý motor asi. Co myslíš? No. A ten druhý, to je jasné. Tak jo, tak si ještě zase tu typ 95, a to máme co nejdřív. Tak bytka skončila, trest. Prohráli jsme to, kolik jsem získal. Mám 59 zkušeností. Ne, zastaví to mapa. Ruinberg. Já jsem si mal zabrat tu Type 95. Tak jsem ti říkal, že to vezmeš. Tak jsem ti říkal, že to vezmeš. Že... Ať to máme co nejrychleji. A ke jednu bitku tady s tím. Víš, tak chcípneš, no. Hej, věř, kde pojedem, já to zkus přerašovat tu. Kam to zkusíš? Je tam, tak hodně štěstí. Moc dlouho asi na život nebudeš. Podar... Já jdu na kopec. Mi to podarilo. Já se jedu na kopec. Dlouho. To je mi tak. Jedno. Vědím, ty nejlepší tam už vychcípaj a asi potom dám ty slabší. Tak a já jdem s tebou na kopec. Tak jo. Říkáme, zatím tam ty nejlepší vychcípaj a dostal tomu potom ty slabší. A zeky, tak já jdu na kopec. No alebo celý náš tým vychcípa, pak tu za mnou touto cestou. Alebo náš tým vychcípa a ostaneme mi dvaja. A, tak já jdem hore už. A my chcípneme nějakou blbou smrti. Třeba, že nás trefí arty, ne? Tu v meste ani nie. A na kopci. Takže tu mám rád mestské mapy. To je blbý pro Artinu městské mapy, no. To je 28 u tou fujičce. Počkej, to je vlastně. Tak už teda se mnou, tak teraz bych jim tom dal, tedy ty 28 tomu Alektu. Počkej, možná neuvidím tam, škoda, neuvidím. Já taky už je na kopci, čekaj, já jsem ještě ani nezačal stoupat. Tak je to, budem zatím bránit, aby ty naše. Už tam jste dvě BT7. A já pošlu zprávu tamhle. A pozrím, či jde někdo hore. Jo, nejdou tady dva lehký tanky za tebou. A tam je Artinka. Taky kilni, taky kilni. Už vidím, jak tam zajíždí do města. 20... 21 jsem jdal. Jenom? Už je mrtvá. Já jsem jistil, jo. Pás, tak před... Do boku. Hore, to... nad pásy, aby když trafím do pásu s hečkom, no tak je... A? Ale bacha, tady je ti dva. Tady je problém. Jenom jen. Tam bude problém. Když tak nějak je do toho kopce, ale nějaký nám zkusím odstřelovat třeba ze zhora. No veď už na jednoho mierím. Tam jednu pásu jsem ho trafil určitě. Já vím, že ti už tam vychcípali, se pěkně, kolik tam už cípl. Ty vole. Tak to jdem jim vzadu. Já už jsem skoro na kopci. A když si řekne, že... Můžeme jich kapovat. Tak jeď, jeď. Já je zkusím odstřelovat. Tady ze zhora. Neodstřeluješ už tam nikdo. Aha, ale kdo? Tamhle jeden, počkej. Čekej, zeky, tady jsou dole, já už je vidím.
Nikto mi nepomůže. Sotva jsme ho škrábli. Pičo, ty smejde jeden. Je, yes, zničil jsem mu pás. Oh, už střílí. Vedle? Chodí bás ve žlutek. Sotva jsme ho škrábli. To prdá. Tam jer. Trojka. Zmačknu trojku, jak počí, nemám tady. Pojď. Pojďte hoši, teď mám na vás za Ečka. No, tak já jsem mrtvý. A možná jsem poškodil ten headset, nevím. Když jsem na něj vystřelil, tak možná jsem mu poškodil. Poškodil? Já jsem na něj... Ne, škoda. Jsem na něj z poslední chvíli střelil HEčkem, ale nevím, jestli jsem ho dal. Je, ty jsi měl, jo, to jsi měl vlastně kill. Kde pak si umřel? Myslím, že tady to jsme projeli. Tyjo, Artiny souboj, to si natočím. M7 Priest proti Birch Gun a MX-105, to si natočím. Hej, to bude drsný souboj tohleto. Ale už je headset, takže tady to jsme asi projeli. Pojď do garáže, dáme další. Čekaj, já si tady to chci natočit. Tady to dopadnou ty Artiny. Birch Gun je mrtvej. Oh, a M7 taky. A headset ho teďka dostane, no jasně. Ale jsem rád, že aspoň ta M7 chcípla. To byl pěkná trefa, to ještě potom páš na video. Tak ale co teďka? Já mám ten typ 95 ještě v bitvě. Tak si za něj jinou čtvorku, si za toho hecera. OK. Spravena. Zase tady ta mapa. Kam jdeme teďka do města? Vyrazli. Tak... Do města určitě. Jo. Děkuji. Do města. No. Já budu muset teďka jít, jo. A? Do dlouho? Ne, na chvilku, na 10 minut. Tak ještě tak. Na chvilku, počkej, jo. To běža fuka. OK. Tak jo, jsem zpátky, tady vidíte, že v tom Hipsodorfu jsme to teda prohráli a tady jsem něco získal. Dispelová medaile 3. třídy za celkem udělané a získané poškození. Aktuální třída 3. Hm? Tady je ta B1, no tak co jsem udělal. Poškodil a vyřadil jsem mu pás. No. A nakonec jsem zničil ten Hetzer, no, škoda. Tak, teďka tady čekám až Zekir. Zekir je tam v té bitvě. Počkám, až to dohraje. Taky, zapni si TeamSpeak. Můžu slyšet, co děláš. A už se těším tady na to, tyjo, to bude drsný, s tím budeme hrát. Wow, je hodně drsný. Kýr je v bitvě. To je myslím taky jeho profil, ne? 10 bitev. A co? Spojenec, bojovník, duelista, očná palba, no, tak si ho zničený byl pozděl bitve 4. No. Já si to jo, to je nové trsný, tyjo, na ten tank, to už konečně rozjedeme. Winterberg, no, už je to nepočítá. Možná to nepřekvapuje takhle. Tak ti zapni si už ten mikrofon. Napíšu. Potom mě řekneš, jak ta bitva dopadla. Takýr. Ach, vysílačku, ne, myslíš, chci vysílačku, asi ne. Ještě to jenom 75, ne, já si budu šetřit tady na to. A šetříme 14 tisíc. No, jsem tu. OK, jak ta bitva dopadla? 700. Co? A, no, nastřelil jsem 692 damage. Jo, a kolik kill? Ale 3.
Jo, dobře ty. A Kdybyže to v této, kdybyže teraz hraješ, tak vyhráme, lebo strašně... Lebo oproti mně, já jsem v té uličce tam sám a zozadu mi šel Marder 38T. Já jsem si to všiml na minimapke, tak jsem se otočil, jsem ho zabil. Potom mi zpredu přišel, čo to bylo, PZ3A. Toho jsem tě zabil. Potom jsem zabil PZ4A. Potom jsem jich tam ještě střílel dlouho. Jo, dobře, ty. Takže tento tank má trošku lepší pancer, no tak... Bylo lepší. To jo. Ale se připrav potom na ten pětkovej, ty jo. To je právě něco. Má těž nemá, má iba 75 predok. Měli metrov, čo je málo. Ta šestka už má. Vidí se to, že je lepší. Sedmička. 5. Pětka má 200 a 10. 60. Tak já dávám připravený a můžeme pokračovat. Máme aktuálně na Číno 15 minut. Kdy stopal? No já jsem to stopnul na tu chvilku. To jsem byl teďka pryč. Oh, pojď tady je dvakrát u nás. Tyjo, my máme dost těžkých tanků, kdečka. Oni mají 4 a my máme 2, 4, 6, 7. Wow. Tyjo, to je drsný. Taky to bude maso. Co myslíš? No, že máme 5. No, oni mají taky 5. No, že my jsme 4. Máme ty 5 akurát. Ty prvé 4, co mají oni, no tak neprestřelíme. No, dá se, ale... Ten Churchill bychom možná mohli. Skoro to kabě najsko. Ten Churchill má 170. A kam jedeme? Já jdem kempit tam ku tomu vraku. Jo, tak já počkej, já pojedu někam vedle tebe. Ticho tu. Kam? Kam? K tomu kam. Ke šutru? OK, tak já jdu k šutru. A ty kriky. Tady to je dobrý za začátku, co tady za kempit. Tak s tím to bys vyšel jen na kopec tam na... ...ale. Tak ještě možnost tam jet. Ale věci víc do toho křoví, věci víc do toho křoví, pancer 38. Možná vám uvidím, počkej. Neuvidím, mám ho za kopcem, škoda. Hej, ten cruiser ho snad, teď snad zemře. Ty pičo, on ho fakt dostane. 4 má ten cruiser, no to snad. A dobrý, pancer umřel. První. No, a cruiser pozri, hnedka za ním. Kde nemá kry. Tak když ho tam, kde nemá krytě. Nevím proč. Já rozpošlu zprávu Artinám. Tento tak má výhodu, že je vysoký. Jo. Tak, rozposlal jsem zprávu Artina, takže uvidíme. Jestli to nějaká uposlechne, kolik máme Artin. A? Poslouchaj, výborně. Macha Panzer 4. Kde je? On je v tom okně. Já tam nevidím přes tu zeď. Tamhle je Valentín AT. Nic? To jsem se netrefil. Myslím ti, že celá sekaj tanky. Tady ještě někdo není, škoda. Je to docela to střílí, co? Pomoc? Jak takový tank může hlásit pomoc? Počkej, tam je někde, kdo to tam byl? V tom baráku vedlejším, Archer. Archer, nevím. No já tam určitě ještě dám na svoje po. On. Zatím to je 1-2, ty jo. A už jsem přišel o těžký tank. Churchill na to, jaký mám pancier, tak to... Churchill. A já ho mám za kopce, takže tam nejde na to... Víš, že jsem schválně od těch kríků dělej. A kríky před sebou neprehliadne.
Sniper se někdo modem, tak nejspo... utopil. Ale keď... to je debil. Reportní ho. Tam nejka spadnul strom vedle toho, co se utopil, tam spadnul strom jsem viděl. Tam někdo bude. Nalevo jakoby od něj tam je spadnutý strom. Port. 3-2 zekir vedeme. Bože ten čo je utopený, keď do něho strážím, tak je bude dá ten damage. Bylo dobré. Protože to nejde. No někdy to išlo. Jo. No, já další sám... se utopil. Další se utopil. Tak to bylo dobrý, no. A tady se kde se utopil, kousíček od sebe. To poslal komu, týmu nebo všem? Valentín je mrtvej. Předkým. Jo, idiot. Tak ale jsou fakt idioti, že se utopili. Počkej, co tam je? Archer. Vikir, tvůj oblíbený. A já ho mám za stěnou. Ty ho vidíš? Elahu. No, tu stěnu asi neprostřelím, co? Je Havok Engine. Já to je dobře, jak se utopili. A ten čarčový se páš, jak tam měl ještě docela vidíš, ty ho ten nebyl tak poškozený. Hej, on je za stěnou. Neprostřelím to tou střechou? Že bych to jakoby vystřelil z hora? Neprostřelím, škoda. Je tamhle, počkej. Já to teďka chvilku zahlídnu. Hop. Nic, škoda. OJXP je AFK asi. No, už bych chcípali oba dva. Dalších cípů, 9-7. Tímhle mi to snad ještě prohrajem. M3, jak se tam prostal, ty mohl cípnu dostat, ne? OJXP. Je naše OJčka. To je ten dom tam. Já to tam nevidím, takže já nevím. Já zkusím malinko popoje, počkej, takhle. Zkusím zajet sem, snad mě tady nic nezabije. Ty máš zapnuté, ty je poslední spot. Máš zapnutý ten poslední spot, kde byl viděný. To mám, ale... Jako ale... Postřílej, kde byl na poslední spotnutý. PDR-ko. Bacha, PDR-ko. A já ho prostě vidím, že je na mapě spotnutý, ale ve verzi ho nevidím. Jak to? No, lebo on je daleko. Ty nemáš taký dohled. Velký. No proč tam to střílíš ty, tě, v tom případě taky nemůžeš vidět. Já na své poskoušám. Raz tak si z celou mapu zabiju Artinu. A jo, takže ty. Na této mapě jsem išiel s 30 do 9. Prostě on tak jsem vystřelil na blinda úplně až na jejich základňu a prostě Artina mrtvá. Celý ich, aj můj tým, iba toto napísali. Tartina? Ne, už ho vidím. Vedel. Aha, BDR-ko už vidím. A KV1 tam je taky. Já tam pošlu zprávu, no. Hele, od nich už jsou živí jenom 4. A za toho všichni jsou heavy tank. No, hečka nabíjám. Ne, na těch. Já taky HEčko si napiju. Artina tady zdrhá. Hej, tak já si myslím, že asi nebudeme rád, že budu teďka moc dlouho. Jedeš tam? Tak jen. Kam jedeš? No? Kam jedeš? Tucu vám iba. A proč? Víš, že tam někde byli? Oh, už je tady, už je tady, už je tady. A já ho mám za kopcem, takže možná přežiju. Já ti jedu na pomoc, když to je asi sebevražda. Tam je, BGR-ko. To bych mohl prostředit, ne? Kde je, tam je. Pojď sem, pojď sem, HEčko mám na tebe, pojď. Když mi jde. To šel do země, to šel do země, Zekir. Zásah. A já jsem mrtvý. No tam zrušil ten. Já jsem to viděl. Kamikadze, taky. Škoda. Zekir už taky umřel. No, bo ty naše OIX, nevím co robili. No nevím co to naše OIX robili.
Taky nevím. Zomřeli. A to jich mám 4 kily a to iba kempilo na západní. Tak nám do garáže, tady to jsme prohráli, je to 11-12 a my máme jenom ty artiny už. Škoda. Vypadá ta bitva pěkně. Já si teďka počkám, až tady ta bitva skončí. Ale jsme se zase dali ten typ 95. Co ty? Jirku. Cože? Ať to bylo hodně přerušovaný. Já nic na ně mám okrem té štyrky. Jo. Takže počkáme chvilku. Ta bitva podle mě rychle skončí, to jenom vykapujou. A vykám, že to skončí. A prostřelil jsem to BDR-ko. Jednou jsem ho prostřelil. A poškodil jsem mu pás. Pěkný, pěkný. Tak jdem do další. Co to máš? Zekir? Děláš si prdel za mě? My jsme hráli proti desítka. No. Jo. Kdyby si nehrál, ty by si se jeba pozeral. No asi tak. Takže my máme 4. A oni mají... U nich mají 5, sakra. A ještě mají tady to ovíčko, no to snad ne. KV1. Ty vole. Teď to mapě sobě shodí a předné tanky. No. Jedeme tam, jak jsme byli posledně. Taky. Teda o kem... Jdeš kempit? To kempit. Já asi taky, ale počkej, kde jsme teďka? Aha, my jsme teďka někde trošku stranou. Já se teďka musím zorientovat, tak to je posazení. To je až tamhle? No. Já nevím, kde tady mám jít kempit. Já to tady neznám tady z té strany. Bravo. Pod za mnou. Tak jeď. A ty jedeš tam. A to je dvojka. Jo. Tam se jako tady nahoru jo, po těch křovisek. Jedím tu. Je, tam je pták nahoře. Sup. Vidím supa. Jehle sup. Takže mi čudu, že tady to velký. Opovaž se vy do toho velkýho. To je moje. Taky já vystřelím. Oh oh. Tohle není dobré. To je moc moc špatné. A já ho mám za šutra. Zabijem hečka. Jo, já možná lepší. Tu jsem trafí, jo, aha. Trojka. Já vyjdu tady do toho, tady do těch menších křovisek, počkej. Klidně, klidně. Tak už já začíná bitva. Aha, 54 jsem mu dal. Já ho vidím, a já ho vidím taky už teďka. Ty, já jsem ho přestřelil, no to snad. Pau. To si děláte kozy, že jsem ho netrefil. Počkej, tam je kde, tam je kde. Pan C4H. Tam je, hele. O, to si děláš. Srandu, že jsem ho netrefil, já jsem ho tak nadstřelil, ty vodě. To já jsem mohl teďka hezky trefit, to ne, jsem mohl mít kill. To hečko. Tam tě zabiju. Ty okrem ty základny se tam celkem množí. Oho. Ty pičo. A dost. Tamhle. Já si počkám, tam má ten pancer 4. Kam se zajed, kam zajedu, kam zajedu. Taky, kam mám zajet? Já docela dostávám čičku, kam mám zajet? Máme... Ojičko. Ty vole zrovna zmizí. Je, je tam pojďme ho zabít. O... To bylo co? Tak to šel do šutru, koukám pěkně. Takže malinko doleva. To by se malinka možná i trefilo. To ojíčko ještě žije? Žije. Já mám kde.
podívám po šurám. Tam je Archer, počkej, já zkusím možná dostat, ukáž? Ale vidím ho. Já střelám mi bahečka. Taky teďka. Ne, ono zničil, škoda. Mám se dostala teďka. Ale kde pak je tam? Ojičko, panečko. Já ho vidím za šutrem, no to snad ne. Tam je. Tu je, co mám trefil, toho našel. Je, mrtvej. A je to 6-4 za kir. Možná ještě vyhrajeme. I zničí tu KV1. Yes. Vyhrajeme. Jedeme na tu KV1. S hejčkama. A pak jedeš. Ale bacha, tady to bude problém. Bacha, ty T-34. Za kopcem. O, Matilda, Zekir. Ha, Ečko, pojď ty svině. Opovaž se zajet. A zmizí, no to snad ne. Hledaj. Kam střelet? Po poslední. A či já vím, kde to bylo? Hej, ty proč všichni jedou tady z té strany a někdo tam? Grille, Artina. Já jedu tady za tou KV1, já jedu pomoc. Taky jdeš za mnou? Byl už otáčat. Kovernátor, sakra. A teď mě zničilo, co? Ale jdu spektátovat Zekira. Bacha, typ T-34, napravo, napravo. Jeď Zekir, jeď. Hlavně nestůj. Zniš tu DV2. Dobrá trefa. To smířil kam? Já doufám, že tam ti naši dostanou, tyjo. Tyjo, KV1. Toho se kapuje. Měla tam možná probíhat, že tam je jenom ta KV1 na té základně, už co? Už není možná, už se nekapuje. Už se kapuje. Tyjo, ten už jenom tak nejde na dva zásahy, tyjo. Ten typ 34. Už má 5 kilov. Jo, já už teďka sledovat, co se stane s tou KV1. Ej, ona už má jenom jeden život, už nemá. Má přehozovky, ne? A tím žiješ. Už to bylo. Matilda tam někde byla. Já chci spektátovat Zekira, kde pak je. Tady je Zekir. Ty, to si dělá pěkný damage. Byl pěkný. A ten tady má 6. Matyho dal typ T-34. On zničil tu KV1. Ta Panzer 4 podle mě umře. Tam ho cinkou prostě. Neumře, pěkně. A teďka ještě tu Matildu. Panzer je třeba ještě zabiješ, ty. Dobře! Ty dobrý, pozeky, třeba ještě zabiješ ty. Dobře! A pro láska bylo to. Pěkná trefa. To si střelil ze zadu, ne? No. To na to dělo střelil obuček. Dobře. Step. Ale já tady mám žádost o přátelství, tak já dám akceptovat. Takže Matyho dá 4. Modul poškozen, pás. Já jsem jí poškodil pás. Jo, to bylo vlastně, jak se mi trefil jedno, to bylo dobrý. Bez damage. A dal jsem jí, počkej, já jsem teďka musel, kolik jsem jí dal damage. Jenom 6, tam myslel, že jsem jí ubral víc, ale to je jedno. Já se teďka pám na toho, kdo mě pošlal tu žádost, počkej. Služební záznam. Ty on už má 18 000 zbytek. Jak se volá?
Patro, 2N, S, a takový ty hranaty závodce má VR. To je ten klan. Jako, napiš to tu, do chaty. OK. Ještě, jestli to je správně? Jo, je to správně. To už mám 18 000 zbytek. Hodnotná ocenění. 64 a 60 krát no, válečník. To osobné hodnotění nemá nejlepší 2000 horší jako já. Teď mě pošel žádost tak, o přátelství, takže... On je tak dobrý jako ty. A má 18 000 zbytek. A primérne poškodenie na byt. Horšie ako ja. To... 16-14 neposlal tú žiadosť. Aha. Má jednu deviatku iba za 8. Kaš. To nie je veľa. Vozidla. A dve osmičky. Dve osmičky. RU 251 u Nemcu. Hlavne, že má dve premiové tanky. Tri. To je druhá osmička, to je 49. 5. 5 premiové tanky. No nic, tak jdeme do další bitvy. No jo, ty už to máš, tak já jdu taky. Hop. A na cheaty, na cheaty. 43 expo a mám 10 000. Dobře ty. Já ještě 9 a mám 800. Když tak budeš potom kryt, až budeš mi to ojíčko. Budem hrát 100. OK. A pak až to budeme mít oba dva, tak to rozjedem. To nějak dlouho trvá to, než se nám to naše dobit, už čekáme 30 vteřin. Já jsem si prošli do mikrofon. Klázek je, půjde něco. Ty hráš na tichou domácnost? No. Tak těžkých tanků máme všichni 6. No, ty hodě. Co pravda, ale jaký oni mají těžký tanky? Hej, proč taky nemáme, už jsem dlouho neviděl na naší straně ojíčko, tyjo. Škoda. Tak kam jedeme, Zekir, zase do uličky? No, zkusíme. OK, Pečky. Takže... Ulička. To vidíš ten Nick? U T67, panovnice. Dobrý jo, vypak si, dáme si. A vy s krávou kobercou. Aj. Jo, to je poslední ten nejlepší. Takže ulička je tamhle tím směrem, tak jedu. Jedu za Zekirem. To je ještě nějak rychle na to, že máš ten první motor. Bacha, KV1, no to mě narazí. Už se stalo. A do budovy. Ale taky to tebe škrtnu. Tak KV1, jestli pojede s náma, tak to má, tak to o uličku vyhrajeme. Hej, what the fuck jede. Taky vyhráli jsme souboj o uličku. No, teď nám přijde ojičko, BDRko, KV1S, M4. Ale ojičko, no to ono to fakt je. Pičo, fakt tam je to ojičko. A počkej, možná jde na kopec. Do věže ho střílej. Do věže, aha, Ečkem, ne? To APčkom. APčkem? Také nino, tak Ečkom. A to je slučko, že... Takže já se přepiju na APčko a už je tam, už ho tam vidím, už ho tam vidím. Pět. Hej, ta kavička je skoro mrtvá už. Střela neprorazila. Nic. Ty pičo. On je jednou trefí a ubere mě na mý nějak půlku. Dobré, tak koně prestřelujeme, takže hit. Takže hečko, no to už jsem taky pochopil.
Já bych docela rád pěl, ty vole, tady pro nás střílí Artina. Vole. Ty pičot, to mám pěkná rána teda. Mrtvý. Spektátor Zekira, předním je to. Zekir, je, ty máš ještě plný životy. Už ne. Je. Taky ti to pěkně obral to, ojíčko teda. Ani hečka mi nedám. Já jsem taky není střelil hečkem a nehral jsem ho, to je prostě bez šance. Čo to jsou rány? Jseš asi zaměřovat čertý. Ty už se potom pláš na věž, až budeš mi možnost, teda máš takový dobrý... Takový dobrý zásah, jo. Na věži. Napravo, jakoby odděla. Dobrá rána teda. A udělal si škrtku. A? Dobře ty. Dobrá. Artina ma dala. Artina? Já už to vidím. A prostřelil si nakonec to ojíčko. No, asi na budušu vzdělenost. Dělku asi strávím. Penetraci a pečko. Takže počkáme si, až tady ta betka skončí, nebo jdeme na další rovnou. Daj si čtvrku a... Ok, tak co si dáme? Třeba tady s tím už jsem dlouho nehrál. Jaký tak nad kterým máš tu trojku? Na Artině, Vespe. To je jediná trojka, kterou mám. No. Ty máme, už máme zase 40 minut. Cože? Aha. Zekir? No. Zekir? Tak a kam mě řekni, kam jedeme. Že tady tu mapu neznám. Je ten tank rychlý, co máš? Já jsem s ním jako hrál. Jo, to je rychlý. Už... Kolko to jde? Já nevím, přes 50. To je hodně rychlý tady to. Jdeme iba jazdit. Tak já budu jezdit za tebou. Dobre. Ty pikl, si děláš srandu tady to. No, bo ta štvorka má vysoký... Je pak je Zekir. Tu, my jsme zase o sebe daleko. Tak ti na tu zelenou jednotku. Na kterou? Zelená jednotka. OK. A jdu za tebou. Postretněme. Takže už jedu 30. 40. Píčo, mám se srazím s roketem. 43, 45, 6, dáme fakt těch 50. 50 Zekir. Píčo, to je rychlost. Tyjo, tady to je dobrý. Ty oni mají 6 těžkých tanků. Ne, 5. Ne, 6. 6 těžkých tanků a my máme jenom 4, no to je taky dobrý. 5. My máme 4. Ne, 5. Koní píš něco. 5. Mě to obmržuje. Takže taky jdeme spektátovat, jo? Běžde, pojď. Běžde, pojď. Ne. Pojď za mnou. Vytáčím, čekaj, když mě něco střelí, tak jsem mrtvý. Na Leopardy, vole, to jsou rány tady to. Padesát čtyři. 56 není, jo, ty pičo. A ty nám mě trefí. To je... 54, Zekir. 55, 6. Hej, já možná dám 60. Ty máš skauta. 60. Já mám obyčajný lehký tank. 60, já mám 62 Zekir. Piko, to je rychlost. Ještě stále si mě dobil. 63. Vážně. Půjdeme to trošku. Tak se smáli, bych se utopil. Hej, zkusíme Alahu na jich Artiny. Klidně. Zabijeme Artiny. Tak pojď, zkusíme. Jo, tak asi zomrieme, ale... Aspoň tady ta bitva bude rychle. Oh, ty pič. Tak ale musíš říct, že brzdíš. Aha, tam je HT. Tam je těžký tank. Zekir, zpátky, ve střílet. Já jsem mu ubral. Fakt, že jo? A já jsem to viděl asi 15. Já zkusím taky, čekaj. 35 jsem mu ubral. Já možná dorazím. Tak ne. Zomrem.
Ale uhnul jsem, bych neuhnul, jak jsem mrtvej. A rozbili mě oba dva pásy teda. Pojď. Čekej, já nemám pásy. Já nemám pásy, čekej. Ale Artina. Nic, já jsem se netrefil. Mrtvá. Bacha, tamhle je ojíčko, tak bacha. Já to bylo dobrý, jak ho za kýry poškodil. Kde pak je další Artina táma? Aha. Jaký to mě prosím nech, toho mě prosím nech. Prosím nech jsem se netrofil vůbec. Tuž... Prosím, taky nech mi ho. Jo, jeho vůbec. Na prdel, jo, ojíčko. Se zabít. Ojíčko, možná se mě nevšimne. Trefa. A ojíčko si na všimu. Ale trefil jsem ho. Ale pistřel jsem ho. On tě zabil. Já zdrhám stadio, já zabudem. Ojíčko. Pápá zakir. Možná on o tobě neví, nebo tě nepovažuje za důležitýho. To skôr, ale ví o mně. On mě taky věděl, ale nechal mě jít. A poškodil jsem mu Artinu. Ale poškodil jsem jí, to je důležitý. Ať tě dorazí ojíčko, protože už po tobě jede. Vedle. Já mě trafí. To bylo hodně těsný. Už tady někdo ani požaduje střelbu. Pozeraš na mě? Jo. Teď tě sleduje, jak tady jedeš. Aha, jdeme schladit motor. Topí se. Je mu to zpomalil. Topí. A teďka se střelí ojíčka. Tam je ten 150. To je prostřelíš ani náhodou. Aha. Jasko. Myslíš, že prostřelíš? Já jsem mu zničil pas. Aspoň. Dobře, ty. Aha, ten 150. Artina je asi mrtvá, co? Možná ne? Artina je mrtvá. Pápa Zekir. Já vám čekám, je to ojíčko. Aha. Hele, to ojíčko už je zničený. To potom by šel, jak už je... Tu stouku, jej. Hej, za kým je to ještě vyhrajeme jej. Tady tu bitvu. Stouky do boku. To je 34. To bys možná mohl prostřelit, ne? Zkusím jít do zadku, jdu jedno střel. Zadu. Tady na to máš HEčko. Taky. Mám. Pum. Nic. Neobral jsi. A je zůstouka, ajaj. Mě trafíš. A KV3 je za tebou, bacha. KV3 za kill. Hej, my jsme přišli už udělat všechny. Jasně. My jsme přišli o poslední těžký tank. Mrtvá, to je 34. Já to iba jazdím. To je 150. Hej, jedna střela do ryti. Jazdím s tou trojkou prostě. Ale mám damage, to se počítá. Jo, já mám taky damage, ale už nežiju. Já mám damage. Teď veď, a udal jsem damage 6. A já 5. Nebo nevím, kolikátka to byla. Kolikátka to byla. Na 5, ale je to Artina. Je stalo těžkému tanku. 3 lí. A taky chcípne. Koukejte lidi, jak se kdyka chcípne. Ah. Damage! Už jste našel slabý místo, co? Ty vole, ale kdo ho nebylo Zekir dal? 12-12 to je. Zekir je to na tobě. A pojď, vystřel. Pa. Tak nic. Pa. Je, on pozera na mě. A už ne. Teď už na to nebude. Mrtvej. Aha. A asi nám vykapují základnu, bych řekl. KV3 teda za... No a KV3 za druhé. Já vím, kde jde. Kam? Jsem zvědavý, kam půjde. Na A1. Já nezomrím. Jsem zvědavý, jak tady to dopadne. Jsi lepší,
Jediná trojka a žiješ. No. A vykapujou nám základnu. Podle mě tebe nepovažují za nebezpečí. To je to tak úžasně, prostřehu jim ze zadu ani. I cat. Pés z toho, aby se ještě dala. Obsazení přátelské základny. To by trojka je pomalá. Aha, kapují obě dva, já, takže. Bacha, už je hranice. Náhrobky nějaký. Je, ostně. Ale byl ostně. Zdar. To je 150ka. Jo. To je ten, co jsem, aha, on mal 5 kilo. No právě. Ej, kaj by tě někdo trefil. Tak se smá. Mají šancu. Ale sranda. To jo. Ale já mám dvě detekce. Obě dvě ty artiny. A tady? Tady já mám, prostřel, já mám detekci... Obral? Já mám detekci 5. 78 jsem mu obral. Na jeden zásah. Já mám... Damage. Hej, chápeš, naša peťka nemá žiadne... Co? Naša peťka. Jedna, 0 damage. Hm? Zrať si to podľa damage'u tam ho... Ja, počkej. Náboj. Tady, týmová skóre. Aký je ne damage, to je tadyto? Poškození. Já vidím to. 0 damage. To je artina, ne? Tady to. Možná 10 tisíc. Teď jak spolu. Jo. Tak jdem do další bitky. Už máme. Co? Lekir. No? Co jsi říkal? Kolik už máme? A čo máme? No minutík, já už jsem už 40. Já ti nerozumím, ty se přerušuješ. A už jsem napsal. Jo tak video, tak počkej. Ty piko, 52 minut. No já jsem ti hovoril. No nic, tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za schylti, doufám, že se vám video líbilo a pokud vám zapojete a ohodnotí, rádi si vaše hodnocení přečteme a my teďka půjdeme točit další díl, ne? No. Tak jo, a my se vám teda pro dnešek ukončíme, ještě jednou děkujeme za schylti a zase někdy, ahoj. Just.